Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes, i když je svátek, tak je pondělí a máme tady pravidelný pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Nejdřív bych se chtěl krátce vyjádřit k tomuto svátku při vzpomínce na svatého Václava. Musím předeslat, já jsem rodák ze Staré Boleslavy, tedy bez města, kde žil Postavil svůj hrad kníže Boleslav zvaný Ukrutný. A tudíž je můj pohled na celou tu akci, která se stala 28. září roku 1935 eh, 935, ve Staré Boleslavi, tak je mi velmi blízká. Protože se se o to samozřejmě zajímal. Svatý Václav byl kníže českého pražského království nebo knížectví a bylo to malinké knížectví. Ohromně malinké. Musíme si uvědomit, že v době, kdy přijel oslavit nějakého světce tehdy do náhrad ve staré Boleslavi současné, tak ten hrad jeho bratra Boleslava byl, byl hradem hraničním. Stejně tak byl hraniční hrad na Pšovce umělníka. A takže to knížeství bylo opravdu malinké. Kníže Václav nebyl ambiciozní podle Bidukinda a dalších těch kronikářů, kteří psali o něm později, včetně Kosmy. A Nesnažil se o rozšiřování území. Tam se v podstatě taky jednalo o to, když zemřel, protože ještě do roku 1960 se tvrdilo, že byl zabit v roce 1929 a proto taky v roce 1929 bylo v České, nebo respektive v tehdejším Československu, ale spíše tady ve středních Čechách, a v Praze milénium, to znamená tisíc let a bylo to velká sláva. Teprve po roce 60 badatelé zjistili, že to jaksi astronomicky nevychází, protože se ví podle Vidukinda a podle tak řečeného Christiana, že byl zavražděn 28. září a bylo pondělí. A pondělí bylo jenom v roce 935. Dále se vycházelo k tohoto data podle dalších kronikářů a podle souvislostí. I jeho bratrovražda byla spochybňována a je spochybňována. Dokonce známý spisovatel, historik Vlastimil Vondruška uvádí ve své knize Staroboleslavské mysterium, tak je to takový detektivní případ, velmi zajímavý, ale udělal výjimku a na konci té knihy udělal velký doslov vysvětlující. A tam říká to, co říká několik dalších historiků, badatelů, kteří podrobně studovali ty staré zápisy v těch kronikách, s tím, že v podstatě byl pravděpodobně. Svatý Václav zavražděn čestou tyrou a hněvsou, což byla osobní stráž jakási knížete Boleslava, omilem. Kníže Václav šel na vnitřní, když se předtím při, tém, při té při chodech nebo při té slavnosti k narozeního syna, který se přýjmenoval Strach Kvas tak se nepohodli. Právě proto, že kníže Václav raději, a zase to je legenda, platil tribut, který výpalné jakési germánům a jedná se o nějaké hřivny zlatá, 400 volů a tak dále, ale tomu historici, když mu to přičetli, tak mu křivdili, protože tento tribut nevymyslel a ne, nepodepsal svatý Václav, Nýbrž jeho otec Vytihněv. Zlatý Vásav to jenom převzal a ještě ti badatelé, historičtí a historikové tvrdí, že to platil velmi, velmi liknavě, jenom občas a spíše neplatil, než platil. Na druhou stranu, vrátím se k tomu, k tomu způsobu zavraždění. Podle některých Historiků, a teď se odvolávám na Vlastimila Vondrušku, šel svatý Václav na jitřní, která se konala ve čtyři hodiny ráno. To znamená, že v po pozdním září byla ještě tma a šel do toho kostela. A svatý bo kníže Boleslav ho doběhl, a tam se začali dohadovat zase samozřejmě o politice a o, o, vedení státu, tehdejšího knížectví, přičemž Boleslav vytrhl meč a plochou stranou Václava udeřil do zad. Toto byl v rytiských dobách výraz nejvyšší pohany, protože nestál tomu útočníkovi ten, ta oběť za to, aby použil obě, obou straně broušený meč a zabíjel nebo zraňoval, ale plochá strana meče byla výrazem pohrdání. A jelikož kníže Václav i podle antropologa, antropologa Blčka, myslím, že se jmenoval, tak byl vysoký, urostlý muž, kde to kníže Boleslav byl menšího zrůstu, Tudíž ho Václav velice snadno přemohl, ten meč mu sebral a napřáhl ho, jako kdyby ho chtěl tou plochou hranou, teda plochou stranou uhodit taky, vrátit mu to, ale pak si to rozmyslel a hodil to na zem. Přičemž té tmě, ta osobní garda, ta osobní stráž, si myslela, že to je útok na jejich, jejich vládce, tedy Boleslava, a tak Václava ubili v té době bylo naprosto jasné, že musí Boleslav udělat jedinou věc. Vyvraždit všechny příznivce a příbuzné zavražděného knížete, ujmout se vlády a vládnout tvrdě, aby ty příznivce zastrašil a aby nezískávali v podstatě možnost revolty, vzbouření a tak dále. Takže to byla v té době naprosto běžná věc. Vzpomeňme později vyvražení vršovců, slavníkovců. Ono se to tam dělalo běžně tehdy. Tak. Kníže Václav byl potom rok byl pohřben na, u toho kostelíka, který se nezachoval při archeologických výzkumech na začátku 90. let byl objeven poblíž, poblíž citadely Boleslavského hradu. Byly objeveny základy kostelíka, který byl pravděpodobně dřevěný na, na, kamenných základech. Dnes jsou na tom náměstí Svatováclavském jsou vyznačeny dlažbami a ten kostel svatého Václava, ten tam tehdy nestál ale byly tam podle zase legendy přeneseny ty těžké dubové vraty s tím s tou železnou koulí, který, za který se měl chytat Boleslav. Tam v té době také, když se dělal plyn, tak se tam ve vykopávkách v záchranném archeologickém průzkumu našel velmi zachovalý meč právě z doby vládnutí knížete Boleslava, což je velice velice, řekl bych, vzácný nález, byl hodně zachovalý. Takže tam ho pohřbili a o rok později už vládnoucí kníže Boleslav nechal svatého Václava převést do jeho jménem pojmenované kaple na Pražském hradě a tam ho nechal slavnostně pohřbít. První a původní letopisci o svatém Vásavu nepsali jako o svědci, nepsali o něm, že dělal zázraky, psali o něm jako o muži, který, který se nebál postavit se do čela svých vojsk, když ho napadly vedlejší kmeny. Svědčí o tom i nálezy několika zraněních, zahojených zraněních na hlavě, které v podstatě svědčí o tom, že se uměl být a byl se, tedy válčil. Nicméně z něj potřebovali v českých zemích mít světce a tak ho začali kanonizovat, ale je zajímavé, že svatý Václav nebyl prvním svatým v českých zemích, ten byl až druhý a za delší dobu. Tím prvním člověkem, který byl prohlášen v českých zemích, v českém knížectví tehdy za svatého, byl svatý Prokop. A teprve později byl kanonizován svatý Václav. A zlatého Václava se chytla katolická církev a opravdu z něj toho světce udělala. Podle pozdějších legend svatý Václav vykupoval otroky a dával jim svobodu. Chodil žít nebo sklízet obilí jako ženec a šlapal víno. Když sklízel víno, tak šlapal víno a takovéhle různé věci. A začaly se objevovat první zázračné činy svatého Václava. Ty první letopisci o tom vůbec nepsali. Zkrátka a dobře. V době, kdy se ve středověku, kdy se do českých zemí začal nasouvat německý klér, klérus, tak, který kázal samozřejmě latinsky, takže tomu Češi nerozuměli, tak potřebovali udělat panovníka svatého, který byl velice vstřícný právě německému kléru, německému katolickému kléru. A proto se ze svatého Václava udělala ikona. Bohužel Toto bylo v podstatě v okolo 11. století. Se stalo. Toto přetrvávalo tak, že se věhlas v českých zemích a svatost svatého Václava rozšiřoval, a takže třeba čeští bojovníci, válečníci za přemyslovských králů, slavných králů bojovali pod raporem slatého Václava. Například král Václav I., který byl nazývaný jednookým králem, tak ten nesvedl žádnou velkou bitvu, ale přitom udělal pro české země jednu ohromně závažnou, důležitou a řekl bych spásnou věc. On totiž porazil jako jeden z mála křesťanských vládců a vojevůdců útočící mongolské hordy na Moravu. Ty předtím dobyli, Uhry, jen tak mimochodem dobyli Polsko a vtrhli na Moravu. A právě proti ním vyrazilo české vojsko pod velením jednolkého krále Václava I. a porazilo tyto hordy mongolské, takže oni se vůbec už do Čech dál nerozšiřovali. To se nepodařilo, jak říkám, slavnému uherskému králi Bélu IV. nebo knížeti polskému, knížeti Jindřichovi Pobožnému. Tam všech, všude mongolové porazili křesťany. Stejně jako dál na východ. A tak. Takže <kým> Král nebo kníže svatý Václav panoval poměrně krátkou dobu a znova říkám, neměl ambice rozšiřovat české knížectví. Radši se snažil ze sousedy, tedy ze Sasy a s východofranskou říší, kterou tvořili většinou germáni, například tam byl známý Jindřich Prátáčník, tak se snažil vycházet po dobrém a ustupoval. Jeho bratr, když se ujal vlády, který Boleslav I., nazývaný Ukrutný, právě kvůli té bratrovraždě, tak ten zaprvé rozšířil za panování svého panování, které trvalo 37 let, tak rozšířil české knížectví tehdejší až do hranic současných, téměř současných. Navíc jsme ještě měli Kladsko a kus Polska, který nám potom sebrali. Takže Otec vlasti, patron České republiky, by spíše měl být Boleslav I. ukrutný než svatý Václav. Nicméně ze svatého Václava se udělala ikona. Já mu to neberu, uctívám nebo vážím si svatého Václava také. Nicméně za patrona a zakladatele Českého státu já osobně považuji, a nejenom já, ale i někteří historikové, kteří jsou pochopitelně daleko více informovaní než já. Tak já osobně považuji za zakladatele a patrona české země Boleslava Ukrutného. A druhá věc, on taky sjednotil Boleslav I. Sjednotil do té doby neustále mezi sebou válčící slovanské kmeny se svými různými knížátky a králíčky. A on je sjednotil. Musel přitom být tvrdý. Ale on vytvořil základ pozdějších zemí koruny české. Čechy, Moravu, Slezsko a část Polska. Tak to bylo jenom... Jo a ještě jednu věc. Svatého Václava zneužívá v podstatě katolická církev do dnes. Mně se naprosto nelíbí a odsuzují toho z duše jako znesvěcení památky tohoto knížete. Když se 28. září ve Staré Boleslavi za účasti kardinála Českého, a teda kardinála Duky, primase Českého, nosí veřejně letka svatého Václava. Já osobně to považuji za znesvěcení památky mrtvého člověka. Nelíbí se mi to. To uctění památky svatého Vásova by mohlo probíhat jinak. Já jsem byl jako, jako bolesavský rodák, že jsem tam celý život. Tak jsem byl několikrát svědkem právě této slávy 28. září a vždycky mě vadilo, jak tam sice v takovém tylu zavalenou tu lepku, v takovém průhledném, lehkém, lehké látce, ale na podušce jí tam nesli ti preláti jako svatou relikví. Lepka mrtvého člověka. Člověka, který žil, který se radoval, který měl smutek, který se rád napil, měl by mít klid. Zkrátka mně se tato, tato akce nelíbí s tou lepkou. A ještě jednu věc musím říci Památky svatého Václava zneužili za protektorátu i Němci. Protože pro své, pro Čechy, kteří prokázali třetí říši a protektorátu pod německým velením významnou pomoc, záslužný čin, tak byli odměňováni nejvyšším tehdejším protektorátním vyznamenáním a to byla slavská orlice. Němci to vymysleli, Němci ji udělovali. To znamená, že zneužili svatého Václava a vysvětlovali to tím, že svatý Václav byl jeden z mála českých vládců, který po celý svůj život uznával nadvládu vyšší rasy a to Němců. Takže to je moje jenom taková vzpomínka na dnešní významný den. Já vím, že nejsem na stejné vlně, jako dneska se dělá, že Václava, svatého Vásava, u sochy svatého Vásava se scházíme, že jo, když se protestuje. Zkrátka a dobře, já svatého Václava uznávám, nicméně za patrona České země považuji Boleslava I. Další věc, o kterou bych vám chtěl říct svůj názor, tak je tane, ta, ta eh, demonstrace proti nošením roušek. Já ji považuji za nesmyslnou. Já jsem přesvědčen o tom, že světová média, globalisti COVID-19 vymysleli, vytvořili a vypustili záměrně do světa právě, aby vyprovokovali strach lidí. Oni potřebují ovládat lidstvo. A strach, je velkým motivátorem, protože když se lidi bojí, tak poslouchají. Proto jsem přesvědčen, že ten COVID je humbuk, politický, politický humbuk. Nicméně, a teď vysvětlím příklad, jestliže tady máme nějaké vládní nařízení, tak buď udělejme něco, abychom tuto špatnou vládu svrhli, anebo pokud na to nemáme odvahu, a chuť, tak musíme respektovat nařízení, která tato vláda vydá. Řeknu příklad, když se připravoval Janem Rumlem novela silničního zákona, která omezovala rychlost jízdy v obcích ze 60 na 50 km, tak jsem proti tomu nadával, strašně jsem proti tomu bojoval. Psal jsem články, s experty jsem dělal rozhovory, dávali mi svý, svý vyjádření. Tvrdil jsem, že, to, že se nezníží, vůbec se nesníží nehodovost s nejtěžšími následky ve městech, ať se jezdí 60 nebo 50. Tvrdil jsem, že to bude akorát víc zatěžovat životní prostředí, protože se musí jezdit na nižší stupeň při 50 než při 60 rychlostní stupeň v autech. Teď nemluvím o těch nesmyslných automatech, které neuznávám. A byli lidé, kteří mi říkali, prosím tebe, co na to nadáváš, tak ať si ten zákon udělají. Já pamatuji, by se líbí. No nelíbí, ale když ho udělají, tak ať si ho udělají, ale já ho stejně nebudu dodržovat. A to je ten rozdíl. Já jsem proti, se snažil proti tomuto přijetí tohoto zákona ministrem Janem Rumlem bojovat, snažil jsem se burucovat považoval jsem ho a považuji za nesmyslný, ale jestliže ten můj boj a mě podobných byl neúspěšný, a tak ta padesátka se uzákonila, protože to byl celosvětový trend, no taky musím dodržovat. Protože pokud by jsme žili ve státě, kde by se zákony, i špatné zákony, přestaly dodržovat, pak tady vznikne chaos, pak tady vznikne anarchie, co chcárna, každej Každý si bude moci říkat: Ten zákon se mi nelíbí, tak ho nebudu dodržovat. Proč bych nemohl kráct? Že tady máme zákon proti zlodějům, mně se nelíbí, tak ho nebudu dodržovat. A z tohle důvodu, já nejsem příznivec uh, rouš, nošení roušek. Mně se v tom špatně dýchá. Nicméně, Každý ohleduplný člověk si musí uvědomit, že pokud by byl nakažený, tak ty ta rouška zamezí, i kdyby ze 30%, nákazu těch ostatních. Ne, že já se chráním rouškou před těmi nakaženými, ale kdybych byl nakažený, tak se chrání ti ostatní. Je to o ohleduplnosti. Takže já bych se této, této akce nezúčastnil a považoval se mi za nerozumnou. Stejně tak to je i v Německu, kde byly veliké protesty proti těm rouškám, ale ta, uvědomte si jednu věc, ty roušky to je zástupný problém. Ty jsou nejviditelnější. Těm lidem, ani kdyby ty, ta, ta demonstrace byla proti zvůli státu a a zvůli s vyhlašováním výjimečných nebo, nebo já nevím, jakých stavů, stavů nouze, tak kdyby se proti tomuto lockdown, jak se to říká anglicky, to znamená domácí vězení, tomu já říkám, tak kdyby se proti tomuto protestovalo, tak se přidám, protože já to taky neuznávám. To má za úkol jedině atomizovat společnost, zabránit společnosti, aby se mohla združovat zničit ekonomiku, abychom se dostali do naprostého područí těm globalizátorům, a ať už se to jmenují NVO nebo Evropská unie, ono je to úplně jedno, řídí to, řídí to ty bankéři úplně stejně. Pak bych proti tomu protestoval. Ale protestovat proti těm rouškám, já to považuji za hloupost. No tak si tu roušku do toho krámu vezmu a pokud nenařídí pan Primula, že se budou muset zcela nesmyslně ty roušky nosit i venku. Tak v těch uzavřených prostorách ať, se to, ať, ať to nosíme. Takže tohleto bych k tomu měl ještě, co jsem chtěl říct. Tak vážení přátelé, samozřejmě, že telefon do studia s číslem 731 720 756 je zapnutý, můžete už od této chvíle já ho teďka zapínám, můžete volat své dotazy, připomínky, informace, nebo psát SMSky, protože většinou to bývá tak, že když je čas na vaše interakci, tak je ticho a když už má být konec, tak se to potom rozjede. Takže využijte to od samého začátku. A já teďka ještě já teď ještě přečtu tady dopis, který mi poslal jeden náš účastník toho našeho skvělého srazu ve Na velké dobré. Já se podívám jenom Michal Zavlíškova-Brodu a jedná se samozřejmě o koronaviru. Já ho přečtu, ten, ten mail. Je to zajímavé. Nebudu číst ty odkazy, protože to bychom tady byli dlouho. Ale... Dobrý, přeji dobrý den, vážený pane Kapale. Posílám vám tento mail s ohledem na informace, které si myslím, že by bylo záhodno zveřejnit. A zároveň bych měl i jeden veřejný dotaz. Nejprve k těm informacím. Delší dobu probíhá nejen na svobodném rádiu diskuze ohledně biologické zbraně COVID-19. Jenom bych vám chtěl říct, že mám k dispozici materiály ze Světové banky oficiální, které o COVID-19 mluvili v polovině roku 2018, to znamená v době, kdy COVID ještě vůbec znám veřejnosti nebyl. A Světová banka už to znala. Zajímavé, že? Tak ve svém minulém mailu jsem vám a posluchače informoval o léku izoprinosin, o kterém se mnohokrát snažili v médiích zvýšit povědomí. Snažil, v médiích zvýšit povědomí pan doktor Jiří Beran. Kromě toho, že její média více méně blokovala, není to tak dávno, co jsem článek, ve kterém o tomto hovořil, zahlédl, tuším, na aktuálně CZ. Nicméně, i dnes to vypadá, jako by okolo toho léku e, e, izoprinosin bylo informační embargo. Každopádně jsem si dal práci a hledal o tom nějaké blížší informace. A co jsem nenašel? Spousty odborných článků a studií na vliv izoprinosinu proti covidu. Namátkou vám posílám link na NIH, což je Americký institut národního zdraví, tedy něco jako český SUKL, a Massachusetts Medical Society. Což je organizace, která združuje více než 25 000 lékařů různých zaměření a taktéž je vydavatelem jednoho z nejčtenějších, nejcitovanějších a nejvlivnějších lékařských časopisů, eh, The New England Journal of Medicine. Zde jsou informace o tom, jak ten, le, tento lék, hlavně díky své složce Inosinum Pranobex, působí na COVID. Je to tam černé na bílém. Takže ať nám ti pitomci netvrdí, že žádná studie neexistuje. Mimochodem jsem narazil i na jisté podobné záznamy, i na Registru klinických studií Evropské unie. Link překládám také. Já jenom ty linky přečtu, kdybyste si je chtěli zapsat, protože já na ně nebudu, to bychom tady byli dlouho. Je to www.ncbi.Nekv měkké i lomeno 24 ale vážení, kdybyste ty linky chtěli, tak buď na, jestli máte spojení na Michal Zavličko a anebo na mě, já vám ty linky přepošlu. Tak a, a mail pokračuje. Příleze vám zasílám ještě screenshot jedné české stránky, a to je www.medicinman.cz, kde je o tomto problému také hovořeno. Ale pro sichr jsem si to zazálohoval, kdyby to náhodou někdo chtěl odstranit a umlčet. Takže www.medicinman.cz. Je to v češtině tento článek. A další věcí, kterou bych chtěl sdělit, jsou informace týkající se zbrojních průkazů poslední době jsem zaznamenal ve svém okolí, ať už kolegové v zaměstnání či přátelé, žhavé diskuze o touze pořizovat si zbrojní průkazy a legální zbraně. Jestli je to způsobeno náhlým zvýšením zájmu o sportovní střelbu, a uvědomováním si rizika a nebezpečí, které se sem řídí ze západu, těžko soudit. Myslím si, ale že všichni víme, co je tou pobídkou. Proč o tom hovořím? Protože jsem sám absolvoval útrapy se získáním zbrojního průkazu a vše, co je s tím spojeno. Rád to lidem vysvětlím a snažím se je podpořit v tom, aby se toho nebáli a klidně do toho šli, neboť pořizovací cena zbrojáků je oproti třeba autoškole vyloženě pakatel. Zbrojní průkaz na jednu kategorii zbraní, která vás opravňuje k držení zbraní, v tomto případě zbrojní průkaz kategorie B. Je se vším všudy cirka za 3300 korun. Pak je to dále 700 korun za každou další kategorii. Ale nejlepší a nejvhodnější kombinace je dle mého kategorie B plus E. V tomto případě bude cena 4000 korun. Schválně se snažím lidi přesvědčit k tomu, aby to stihli. Pokud možno ještě před koncem tohoto roku, než začne platit ta nová hnusná odzbrojovací směrnice z Mordoru, tedy z Evropské unie. Hezký název, Mordor. Závěrem bych měl ještě jeden dotaz. Slíbil jsem kolegovi, že to zkusím hodit do placu. Jde o očkování novorozenců a dětí. Dnes se očkuje těmi hexavakcínami. Kolegovi zajímalo, zdali je stále ještě možnost očkování jednotlivými vakcínami proti jedné jednotlivé určité nemoci. Nevím, jestli vy o tom budete mít nějaké podrobnější informace, ale třeba pokud nás slyší pan doktor Josef Žižka, kterého tímto zdravím, by mohl poradit či sdělit nějaké informace, nebo pokud by o tom věděl něco někdo z posluchačů, budu rád za všechny informace, po případě rady, kde by se o tom mohl kolega informovat. Tak tomuhle tomu jenom. Podle paní doktorky Elekové lze si vydupat jednotlivé očkování těmi tě vakcínami, aby se v podstatě vymezili nebo zamezili v očkování těmi hexavakcínami. Protože ta hexavakcína to je neskutečná zátěž pro to malinký tělíčko, že dostane hned šest typů virů do sebe. A paní doktorka Eleková, mimochodem budu ji oslouvat zase někdy na nějaký pořad, rád bych si s ní o tom popovídal, tak ta je zásadně proti tomu, aby se takhle malé děti, ty novorozenci, očkovali, protože by jim to mohlo uškodit. A jsou známy případy, že se tak skutečně stalo. A proto, kdyby se to nedělo, tak by pan ministr, bývaný ministr Adam Vojtěch nehovořil a nepřijel vyhlášku o tom, že stát bude odškodňovat děti v malém věku, mladém novorozence, které by byly hexavakcínami poškozeny trvale. Ta vyhláška je platná. Takže to prosadil pan odstoupivší ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Kdyby se takové případy nestaly, tato vyhláška by nikdy nemusela být přijímána. Tak. Další věc. Ještě mě napadá, jak, Tomáš, jak se Tomáš Vandas rozhovořil několikrát u vás v rádiu a stejně taky na srazu, že je potřeba nedrobit síly a že potvoří ve sněmových volbách SPD. Jak by se k tomu stavil pan Karol Janko z Českého, České, Národní socialistické strany, případně Ivan Kratochvíl a lidé z ANS. S panem Jankem se dobře znáte, stejně jako s Ivanem Kratochvílem, a možná by stálo za to se jich na toto zeptat, protože to, co udělal Tomáš Vandas, je opravdu čin frajera a může to velkým dílem přispět k zásadnímu vítězství. Přeci nám všem jde o stejnou věc, ale rozdrobenit ničeho nedosáhneme. Tady je potřeba teď zatáhnout společně za jeden provaz a pokud by to vyšlo, v což věřím, tak se můžeme potom v dalších volbách zase rozdělit na svoje strany a straničky, aby si každý mohl přijít na své. Ale teď je potřeba těm vládnoucím zmetkům a darmožroutům vzít víte z plachet. Děkuji vám a celému vašemu týmu za skvělou práci a perfektní hosty v diskuzních pořadech. Michal z Havlíčkova Brodu. Tak pane Michale, teď máme příští týden uh nebo tento týden, nebo ne pondělí už, tak tento týden máme krajské volby a v krajských volbách jde každá ta strana za sebe, protože tam v podstatě se, samozřejmě se jedná o veliké peníze, protože kraje ovládají města a města a v podstatě mají v rozpočtech mnohem ví a města a vesnice a obce mnohem více peněz, než jaké má kterékoliv ministerstvo nebo celá vláda dohromady. Takže je to důležité. Ale ten návrh Tomáše Vanda se zněl do parlamentních voleb, do sněmovních voleb, který se konej příští rok. A já se zeptám Ivana Kratochvíla, protože ten je členem Aliance národních sil a bude tady tento týden, takže se ho hned na to budu ptát. A hovořil jsem o tom i s Karlem Jankem. Hovořil jsem s Karlem Jankem o tom, že by nemuseli jít do celostátních sněmovních voleb už v roce 2017. A Karel Janko na, jak se tomu říká, té členské skupiny hlavního vedení, nebo já nevím, valné hromadě, nebo já nevím, jak se to jmenuje v těch prastanických organizacích, gremiální porada, já nevím, tak tam s tímto nápadem už tehdy v roce 2017 vystoupil předseda strany Česká strana národně socialistická s tím, že nepůjdou do sněmovních voleb, protože nemají stejně šanci uspět a zároveň by podpořili, aby všichni jejich členové podpořili kandidátku SPD. S tím vystoupil na té jejich hlavní schůzi, ale neuspěl. Protože to vedení této strany, i když Karel Janko je předseda, tak má nějakou tu radu nebo nějaké to širší vedení, ústřední výbor. A ústřední výbor svým hlasováním o tomto návrhu svého předsedy Karla Janka rozhodl v roce 2017, že půjdou přece jenom do těch voleb samostatně nebo s nějakým partnerem, protože tam ještě se s někým spojili, se snahou získat aspoň tolik hlasů, aby získali příspěvek od státu na další činnost strany, protože teď bez toho státního příspěvku veškerou činnost strany musí hradit ze svých zaprvé členských příspěvků a dobrovolných darů, tak kvůli tomu v roce 2017 šla ČNSS, ČSNS do voleb samostatně. Samozřejmě nezískala ani tolik hlasů, aby ten státní příspěvek nedostala. Co se, týče, co Aliance národních sil, tak tam je zajímavost to, že Alianci národních sil vymyslel a uvedl do života právě Karel a právě s tím, aby podobno je malé strany, jako je ČSNS, aby se združili do, pod jednu střechu. Proto aliance národních sil. Za jeho vedení, protože on nikdy se neprohlásil za předsedu, on vždycky říkal, že to je jenom přípravný výbor a že o předsedovi by se mělo hlasovat a měla by se vybrat charizmatická osobnost, tak za jeho vedení toho přípravného výboru, se do toho projektu hlásilo asi 17 menších politických stran a začaly se propracovávat jednotlivosti. Karalianko potom v závažně onemocněl a říkal, že se musí věnovat teda svému zdravotnímu stavu, takže nebude moc pokračovat ani v činnosti Aliance národních cíl, ani ČN, ČSNS a obě strany, že utlumí. Na Češi se objevila paní Vladimíra Vítová, která nedlouho předtím oznámila mailem, já ten mail mám k dispozici, můžu doložit v případě potřeby, že vystupuje z Aliance národních sil. Důvody tady nebudu ukládat nebo nebudu vysvětlovat, ale zkrátka bylo to až poté, kdy na jedné schůzi toho vedení, já jsem tam byl náhodou přítomem, že mě tam pozvali, ty otcové zakladatelé, byl to Karel Janko a pan Zbiněk Štěpán, tak tam se právě jednalo o, o vůdci, o, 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 předsedovi a jednalo se o jménech charismatických vůdců nějakých. No a paní Vítová tehdy prohlásila, že si myslela, že předsedkyní bude ona, na Češi Zbíněk pan odvětil. Víte, vážená paní kolegyně, my jsme tady hovořili, že to musí být charizmatický vůdce. Na Češi paní Vítová vystoupila. Po oznámení Karla Janka, kdy řekl, že kvůli zdravotnímu stavu uh, utlumí, že do voleb v roce 2017 to nebude připravovat, tak se ozvala mailem paní Vladimíra Vítová, že by teda alianci národních sil uchopila ona. S čímž samozřejmě jak Karel Janko, tak Zbigněk Štěpán souhlasili. Samozřejmě po vyrovnání se částek, které do toho oba dva dali, především Zbigněk Štěpán to celý financoval a nebylo to málo peněz. Včetně loga zaznamenaného, no, nebylo to málo peněz. A takže paní Vítová náhle se prohlásila sama předsedkyní Aliance národních sil, a když jsem se ptal členů některých, který znám, tak oni vůbec oni v té době neproběhly žádné volby. Zkrátka paní Vítová se prohlásila předsedkyní Aliance národních sil. A já se Karla, teda Ivana Kratochvíla zeptám, zdali by Aliance národních sil nechtěla podpořit SPD v rámci tedy sjednocení se opozice myslím, té skutečné opozice. A uvidíme, co mi na to Ivan řekne a já jsem přesvědčen, že mi řekne, že to nemůže, že to neví, protože, protože není předseda. Ale zeptám se ho. Tak, to je asi k tomuhle. Teď mi tady už někdo volá, já jsem byl otočený, takže se omlouvám, beru si sluchátko a beru telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, paní Irena, volička SPD a mám pro vás zprávu i pro lidi, aby šli prosím vás volit, nebo na novinkách se odrazuje lidi, aby nešli volit. My volit nepůjdeme, nadávají na tuto vládu, nechoďte volit, já vyhazuju listek, potom ten listek, co je do Senátu, ten hodím přímo do koše dám si nohy na stůl, budu se dívat na televizu, tady není koho volit, samozřejmě nadávají vzorně na, na toho babiše, na všechny, na ty lidi, co jsou fakticky špatné, tak je ponižují, ale to je krásně udělané divadlo. Aby lidi nešli volit, odradili je a všechny ty hlas, hlasy zase padly pro tuto vládu. jestli mi rozumíte. Ano, to je to, to dělané úmyslně, i když umyslně, eh, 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 tyhle ty volby, paní Jirenko, tu vládu neovlivní, tohleto jsou volby do kraje a do senátu. Ten senát ovlivňuje chod státu. Třetina senátu, která se bude volit. Ale krajské volby sami osobně chod státu ovlivňují málo, i když krajské rady mají ze zákona právo navrhovat zákony. Ale děje se to velice zřídka. No ale prostě řekli, že lidi nechoďte volit, nemáme koho volit, tady jsou všechno špatný, EU špatný, to je špatný. A lidi nepůjdou volit a teďkom to všechno dostanou oni. No, protože to je oni před... odradí a hodí se ty hlasy jim, protože lidi řeknou, tak oni nejdou volit, tak mi taky ne. Ale já jdu volit lidi, ještě volit, nebo toto je důležité. A do toho senátu hlavně. Takže právě to jsem chtěla jenom sdělit. A co mi na to řeknete, aspoň tak. No, co bych vám na to řekl, podívejte se. Eh, tito lidé, třeba pan Hamáček, a tito, tito, tito lidé z Aspen Institutu, kteří tady ovládají, tak oni nemají zájem o tom, aby šli lidé do jakýchkoliv volit masivně 80-90 Čím menší volební účast, tím je to pro ně lepší, protože ty jejich věrní, ty tam půjdou. No a, a ty, ty jejich osta... věrní byli právě na těch novinkách dělat jim tohle divadlo, no jistě. aby prostě odehnali lidi a nešli volit a dali jim právě Babišovi hamáčko, Hamáčkovi a ostatním hlasy. Proto to je vyhnání, divadlo zahráné, lidi nechodte a potom mají všecko, si zeberou a schrábnou i senát zase znovu. Já no znova opakuji. Tady se nebude jednat o volby e, do sněmovny, to znamená, že to neovlivní ani vládu, ta bude pokračovat v tomto složení dál. Tady se jedná o krajská zastupitelstva, o krajské vedení. Já, ví, já to vím, to vím, takže na příští rok prostě to už chystají, aby to odradili, že Ano, je? přesně tak. Tak to právě to myslím, to, tohle jsem myslela. Ale hlavně tady, tady se jedná nejenom o té krajské volby, ale o těch senátních protože ty senátní volby už jsou takhle málo navštěvované hmm. a podívejte se, jak gauneři se tam dostali, jak vrstvy no vystrčilové, láskové, kvěncbírové. Protože právě ten žlut, žlutý listek hodím do koše a volit senát nebudu. Ano, tady to, se říkají, to říkají to... lidé, kteří potom nadávají na to, to jak to tady vytvávím. u nás vypadají. Můžou nadávat sami na sebe. No a příští volby já jdu tak, jestli se dožiju, protože nemůžu se chlubit, tak, tak jdu volit taky. Stále jenom SPD, SPD, hotovo. To je nejlepší. Vysmívají se, ponižují, ale lidé běžte, aj tak, aj teď volit. Nenechte se odradit. Tak to jsem jenom těm lidem chtěla říct, že to bylo divadlo a vyháněni lidi. Nevolte. Tak to je takové prostě těm lidem. Ale víte, tak, co je největší, volička, víte, no? co je největší no? tragédie? No. Největší tragédie je, že i alternativní média některá eh, tvrdí, že volby jsou zbytečné Říkali, ano. a že se, že, že se k volbám nemusí chodit, a že ano, když se k tím tak. nepůjde, takže se ukáže vůle národa. Je to, je to v podstatě služba tomu establishmentu, služba těm bankéřům, tomu novému světovému řádu. Vždyť ten světový řád z nich takovýchto alternativních médií, ti bankéři, a takové ne ty hlavně, ale ty jejich poskokové, ty jejich slouhové, kteří tohle to všechno uvádějí v život, Vždyť ty musí si mnout ruce a tleskat, jaký to máme idioty v alternativě, který říkají lidem, nechoďte k volbám, ať si s váma potom ti páni udělají, co chtějí, ať si s váma třeba vytřou zadek. Tohle to ne, to říkají. Přesně, řekl, to jsem chtěla takto říct, jenom já to tak neumím říkat, jako vy. Teď jste to přesně řekl, co jsem myslela já. Tak to je tak, je to a děkuji vám moc krát, jste to velice dobře řekl. Je to ono, ano. přesně. A proto lidi běžte volit. Já volím SPD teď a ještě ať to no, do Senátu a potom zase SPD. Tak zatím lidem. Ještě volit a vám děkuji, pane kapale, jste mi pomohl. Hodně Děkuji hmm. moc. Děkuji jsem dobrou noc. Dobrou noc. Tak já se podívám na SMSky nějaké, které, které se mi tady objevily, ježiš on jich je. Tak podíváme se. Tak. Hosté na demonstraci proti rouškám nadávali na prezidenta Zemana a premiéra Babiše a požadovali jejich odstoupení. To ale takzvaným vlastencům na demonstraci nevadilo. Nikdo se proti tomu neozval, píše Martin Dukát. Eh, on, znova to říkám, tahle ta demonstrace proti těm rouškám, ty roušky byly jenom zástupný problém. Ještě jednu informaci tady na základě tohohle, to mi to Martin připomněl. Eh, prosím vás, taky jste se dozvěděli, že díky covidu nemohou dělat milion chvílek, ty své demonstrace. A tak pan Minář oznámil, že odchází z milionu chvílek a jde do politiky. A hned ho oslovil pan, pan Rakušan, vít Rakušan ze stanu, že tam už jí k sobě doufaje, že mu tam přitáhne do té skomírající strany nějaké lidi. Já jsem jenom zvědavý, anebo že si založí vlastní stranu. Já jsem jenom zvědavý, kolik hlasů tento šašek zrzavej dostane. Už jsme jednoho zrzavého měli nahoře. A podívejte se, co po něm zbylo. Spíš, co po něm tady zmizelo. Takže na tohle toho si dají už pozor. Tak já jsem to chtěl doříct, mezi tím telefonující nevydržel, tak vemu sms -ku. Dobrý dečer, tak už máme prvního kněze Černocha. Tak ať si věřící zvykají, co tomu říkáte Jitka z východních Čech. Já jsem to taky čet, taky jsem to viděl. A říkal jsem si, víte, včera dávali v televizi Babovřesky 3. A já jsem se na to podíval, i když jsem teda strašlivě trpěl, protože aby se čtvrt hodiny běžel film a byly o 20 minut reklamy, tak to už bylo to na mě hrozně teda jako náročné, protože já bych si radši. ale byla tam jedna krásná věc, kterou troška do toho včlenil. Oni odvolali dobrého faráře, kterého ty, ty věřící babky měli rády, A poslali tam takového na nafoukance, ještě k tomu Poláka. A ty babky mu ho ignorovali a vůbec nikdo tam nepřišel. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud ti věřící tam, kde ten černý pastor nebo farář nebo kněz by měl fungovat, takže se zachovají stejně. My jsme tady sakra Evropská bílá země. My jsme nikdy se necpali do kolonií, tak proč se máme nechávat kolonizovat od nějakých Afričanů? Nechápu to. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, Vlasta Kladeňák, rád vás poslouchám a měl bych jenom technický dotaz, nefunguje mi ten přenos, ten takový ten náhradní stream, který je pro mobily, těch 16 kilobitů za sekundu, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je problém u vás a jestli to nějak... Je problém u nás, prosím vás, je problém u nás, dva streamy tyhle, ty nám nefungujou. Ano. Nefungujou, už jsem to oznamenil Martinovi Dukátovi, ten řekl, že o tom ví... A že s tím něco bude muset udělat, ale ono už to nefungovalo, ono už to nefungovalo dřív. Jo? Takže ano, vím, je to já. delší dobu, co to nefunguje, takže snad se to dá do pořádku. Ostatní fungují. Hmm. Tak jo děkuju, Prosím. přeji mám hodně úspěšných pořádů děkuju. a mějte se hezky. Zachanou. Tak eh, další SMS. -ka. Ne, už to bude. Dobrý večer, vážený pane Kapoje, Roušky nevnímám jako zástupný problém. Včerejší demonstrace. Vy si ji vezměte na nákup, co ale ti zaměstnanci pro a to, je to, co musí mít mokrý hada na hubě po celou pracovní dobu. Myslíte si, že je to příjemné? Je to strašné, Zuzana. Ale já to vím, paní Zuzano, že je to strašný. Já to vím. Já bych v tom celý den nevytržel. Mně je strašně líto těch lidí, co to, co to musí nosit. Ale řekněte mi, paní Zuzano, jestliže tady ten virus je a on tady je, a teď pominu, jestli je smrtelný hodně nebo málo, ale ten virus tady zkrátka je, tak se může jít dvěma cestami. Buď cestou Švédská, kde tam zemřelo na 8 milionů lidí, tam je, Švédu je asi 7 milionů a 2 až 3 miliony, tam je Černochů a Arabů, a jestli tam umřelo přes 10 tisíc lidí, tak ty ostatní se promořili. Tak tou cestou můžeme jít my taky. Teď se jedná o to, abychom nebyli právě mezi těmi 10 tisíci mrtvými. Já neříkám, že zemřou na COVID, oni zemřou na něco s COVIDem. Takže já naprosto chápu ty, uh, ty lidi, kteří to musí mít třeba prodavačky, je to něco příšerného. Ale víte, co jsem tak uh, si říkal? Existují přeci plexiska přes plexisklo žádný virus nepřejde. Kdyby ty plexiskla byly o něco v těch krámech vyšší a byly tam v podstatě jenom ty, ty, na ty peníze, ta vokínko, tak by ty prodavačky, ty roušky nosit nemuseli. To plexisklo by je totiž chránilo dokonale. Ale Zároveň by chránilo i, kdyby byl někdo z těch prodavaček těch pokladních nas, nachažen, tak by to plexisko chránilo i ty zákazníky. Jenomže touto cestou nikdo nejde. Já jsem viděl jeden jediný obchod, jeden jediný obchod, kde měli takhle vysoký plexisklo, ale byla to ještě to ne obchod, byla to benzínka, kde měli opravdu vysoký plexisklo, po straně byla malá díra na peníze, takhle mimo, a ta obsluha té benzínky, co tam prodávala, nebo inkasovala za ten benzín naftu a ani prodávala tam nějaké ty věci, co tam prodávají, tak roušky neměly. A já jsem přesvědčený, že toto je řešení. Jenomže ono pro ty řetězce, který z nás musí vydělávat čílení peníze a vydělávají, je jednodušší, než tam instalovat nějaké dokonalejší plexiskla, tak je lepší nařídit těm lidem, a vynosili ty roušky. A oni se v tom dusej 8-10 hodin. Já vím, paní Zuzan, je to strašný. Mně se jednalo o jinou věc. Mně se jednalo o tom, že tady ta demonstrace v podstatě alternovala milion chvílek, protože milion chvílek, všechny demonstrace milionů chvílek byly proti, proti Zemanovi a proti Babišovi. Proti tomu, aby odstoupil Babiš, nemám vůbec nic, ale řekněte mi, kdo na jeho místo? Já bych si tam dovedl představit Tomi a Okamoru, ale nemá šanci zatím. A umíte si představit, kdo by tam přišel? Představte si, že byl premiérem Hamáček anebo další z, nějak z, té, z té současné skvadry. A prezidenta Zemana proč chtějí odvolávat? No, protože proti němu už křičej od rok před prvními přímými volbami. A proč proti němu nadávají? Aby spochybnili přímou volbu prezidenta, protože oni říkají, že tam je, že, že, že lidi volili špatně a že takhle, já nevím co. Samozřejmě, že chtějí spochybnit přímou volbu prezidenta. A vy si tam potom, nebo si myslíte, že by byl podruhé prezidentem Miloš Zeman, kdyby nebyla přímá volba a nerozhodovali o tom lidi. Ale. 200 poslanců a 1,80 gaunerů, teda 80 gaunerů v Senátu, protože jeden je tam slušný, jeden jediný, Jaroslav Doubrava. To by byl prezidentem drahoš jak vyšitej. Proti tomu jsou tyhle ty demonstrace. Pro ty roušky to bylo zástupný problém. Zástupný problém. Oni chtějí donutit, aby odešel Zeman a chtějí připravit půdu a pan Benda o tom hovořil, ani panu Klausovi mladšímu by to nevadilo, kdyby se zrušil ústavní zákon o volb, příjme volbe prezidenta a kdyby tam v té sněmovně takový zákon ústavní byl, tak on by proto zvedl ruku, aby se znova volba prezidenta dala do rukou poslanecké sněmovny a senátu. Zeptejte se, proč? To pan Václav Klaus mladší říká. Někteří ho označují za vlastence. No protože by se potom vedlo jednání, aby ho ten senát a sněmovna zvolila prezidentem pro nic jiného. Snad si nemyslíte, že trikolóra je tady pro nějak, pro, pro vlast, pro lidi, pro něco, aby tady pomohla. Jde pak, trikolóra je odrazový můstek před volbou prezidenta, aby se Václav Klaus mladší mezi, mezi veřejností maximálně prezentoval. A když se nepodaří do té doby, a to se nepodaří, to už by se nestihlo, změnit ústavní zákon, tak aby ho v přímé volbě příští volební období lidi volili. Já vám můžu říct, že můj hlas nedostane. Tak jdeme dál. Ale jinak, paní Zuzano, máte naprostou pravdu, to, ty roušky, to je, to je něco strašného. Nosit to celou pracovní dobu, já nevím. Já bych snad musel si jít nadechat zdravýho vzduchu. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu já si teď budu napít a ve čtvrt na devět budeme pokračovat povídání a budu číst vaše SMSky a taky budu se těšit. Takže do čtvrt na devět si dáme volno. Ono hodinu mluvit je dost obtížné, protože vám vyschne v krku a už jsem to jednou říkal, já si tady nedovolím si do studia vzít vzít nějaké pití, protože já mávám rukama a já bych to mohl vidět do těch přístrojů tady, a ty jsou drahé. Takže ve 49 na naslyšenou opět. Mám na devět a jsem tady zpátky. A ještě k těm rouškám. Teď o přestávce jsem si mrknul na uh, zprávy a dočetl jsem se, že Slovensko hodlá zavést roušky pro všechny i venku, a to všude. A to považuji za nesmysl. Když si představte, že půjdete po chodníku nikde nikdo a budete muset mít roušku. To je nesmysl. A k tomu se vztahuje mail, který mi poslala naše posluchačka, věrná posluchačka Eva. Já to přečtu. Dobrý večer, pane Kapale. Tak tento víkend to bylo poprvé za můj život, co byly zrušeny u nás v Tišnově svatováclavské hody. Takže se jim povedlo zabít dvě mouchy jednou radou. Vystrašit lidi, zavřít je doma, a navíc zrušit naše staleté tradice. Myslím, že záměrně vyrobený strach a roušky už z našeho života nikdy nezmizí. Už se budou muset nosit pořád. Ubohé malé děti, ty už si nebudou pamatovat, že se nikdy nenosili. Pro ně to už bude normální. Děsím se pomyšlení, co přijde další rok. Co si o to myslíte? Je to tak, že? Děkuji a hezký večer, Eva Stišnova. Paní Evo, to je něco příšerného. Já se toho taky obávám. Já znova opakuji, ta demonstrace nebyla ani tak proti rouškám, protože v těch, to, o tom jsem hovořil, ta byla, proti, ta byla, proti, především proti vládě a Zemanovi, ale to, co chystají udělat Slováci a to, co, o čem píšete vy, já z toho mám taky strach. Protože to je opravdu, strach je nejlepší nástroj k ovládnutí člověka. Člověk ze strachu udělá věci, které by bez toho strachu nikdy neudělal. A je ochoten, člověk je ochoten ze strachu se podřídit. Podívejte se na Američany po 11. září. Předtím kongres i senát byli proti zvyšování zbrojení na atomové bomby a další a další zbrojní systémy. Schodili si, schodili si ty, ty tři baráky toho světového centra a najednou ti lidé všichni říkali, tak jim ty peníze dejte, musíme jít do války proti terorismu. A dostali dvojnásobek toho, co požadoval předtím George Bush. Protože ti američani měli strach. Záměrně v nich byl vybudován strach to spektakulár, je spektakulární představení, zboření těch VTC. A teď tenhle ten strach implementují do celého světa. Do celého světa. Protože já jsem dnes viděl, protože mám rád automobilové závody Rally, když jsem tam nevynechal jednu, dneska už ne, tak jsem se díval na Rally v Jižní Americe a tam ti lidé podél té trati velku, v přírodě, byli v rouškách a nebyli nahňahňaný na jednu hromadu. Byli rozestavěný kus od sebe a měli roušky. Slováci chtějí nařídit roušky chodit všude, možně, venku. Němci to mají teďka taky. A to je ten nesmysl. Já když jsem viděl v autě jedst jediné jeden sám chlap, jaký jel v autě, viděl jsem ho minulý týden, když jsme tam někde jeli, tak jsem se úplně nestačil divit, On seděl v autě, jel a měl na ty hubě roušku. Já jsem si říkal, tak tohle to už není normální. A nebo měl možná větry a nechtěl se sám, s, sám sebe cejtit. Jenomže ta rouška proti tomu nepomáhá. Takže ano, já z tohohle mám strach, že nás takhle totálně, ale totálně zbebnou, že budeme mít strach a pak nás budou ovládat. Nejdřív nám Donutí nosit ty roušky všude i venku, pak nám zakážou, abychom se potkali tři lidi na ulici, nakonec to dopadne tak, jako to bylo v některých zemích v západní Evropy v té první vlně, že, nebo je to v Izraeli v současné době, že každý má ta domácí vězení a smí na půl hodiny odejít si nakoupit do nejbližšího krámu. Ani si nemůže vybrat ten obchod, musí ty toho nejbližšího krámu, jinak jsou tam vysoké pokuty a z toho já mám taky strach. Je to plánovaná biologická zbraně na zničení lidstva. Ten koronavirus je uměle vytvořený, uměle rozšířený a je to jenom z tohoto důvodu. Ale na druhou stranu, ty se musíme bránit navzájem, chránit navzájem. Já to říkám možná z pozice toho, že už jsem starý a jak je známo, tak starý lidi trpějí všelijakým vysokým tlakem a cukrovkou a, a různýma chorobama a nevím, nevím, mnoho lidí má onkologické onemocnění a já nevím, co ještě. A samozřejmě, jakmile dostane ten covid pitomej, no tak ten mu pomůže do hrobu. Takže z tohoto toho hlediska já třeba chápu, že bych se lidi navzájem měli chránit těch obchodech těma rouškama. Ale dělat takovýhle kraviny, nařizovat tyhle ty nesmysle, zrušit tady svatováclavský hody, no to je, které, které se dělají venku, ne? Já jsem přesvědčen, že to bylo nějaká veřejná akce. Tak to je opravdu zrůdnost. A je to další aspekt. Uvědomte si další aspekt. Oni nám tady ruší a snaží se nám zničit naše křesťanské dlouholeté staleté tradice. Protože křesťanství a křesťanský způsob života, a to říkám jako nevěrec, no nejsem věřící člověk, tak to, tohle to chtějí jenom, abychom opustili naše tisícileté zvyklosti a způsob života a tím pádem potom přijmeme ten nesmysl, který se nám tady snaží implementovat myslím ty, ty migranti. migranty. Takže, paní Evo, mám stejný názor jako vy. Je to svinstvo non plus ultra. Tak a jdeme teď na další SMSky. Eh, 30. listopadu 1938 po svém zvolení prezidentem Československé republiky Emil Hácha v kleče před stojícím pražským arcibiskupem kardinálem Karlem Kašparem políbil lepku svatého knížete Václava píše Mirek. Co k tomu dodat? Je to hnus. Je to hnus. Já totiž vyznávám důstojnost člověka a to i po smrti. I po smrti to byl člověk a má právo na klid. Proto se tak říká odpočívej v pokoji. A oni tím vystavováním nebo takovým na věcma, co udělal hácha, tak ten klid po té smrti tomu člověku nedopřejí. Mně se to nelíbí, já jsem proti tomu, nehledě na to, že já dneska se tady snaží, snaží se tady udělat oběť háchy, který se obětoval pro národ, pro stát. Prosím vás, vždyť je to kec. Vždyť to je nesmysl. Pan protektorátní prezident hácha nemusel ve svém věku tu funkci vůbec brát nemusel. Takže já nesouhlasím s tím, že to byl člověk, který se obětoval pro národ. On tomu národu naprosto nepomohl. A nebo si snad myslíte, že kdyby nebylo prezidenta Hána, nebo ti, co ho prosazují teďka, ti, ti lidi, kteří jsou kamarádi sudeckýho Hansmanšaftu a z těch lidí, kteří nás tady chtějí totálně zblbnout, že kdyby tam prezident Hácha nebyl, takže bychom neměli těch 360 tisíc mrtvých za do pokupace, neumřemřelých, zabitých, zavražděných. 360 tisíc za 6 let nepomoh k ničemu. Tak, jdeme dál. Zajímá vás, pane Kapole, co říkáte na skvělou demonstraci v Praze proti Primlovi a rouškám, které musí nosit děti ve škole? Myslím, že tato akce byla skvělá a slyšel jsem pravdu od lidí jako Hulka, Landa, Lékařka a další Libor od Olomouce. Pane Libore, já už jsem o tom hovořil. Pokud tam protestovali proti rouškám, tak s tím souhlasím. Pokud tam ale vyřvávali a chtěli odstoupení premiéra a prezidenta, tak s tím zásadně souhlasit nemůžu. Premiér byl zvolen legitimně, zvolila si ho většina národa, a nikdo nemá právo požadovat, aby odstoupil. O právo oni mají, samozřejmě, právo na demonstraci má každý, ale tohle to bylo z perách milionů chvílek a proti Zemanovi, no samozřejmě, proti tomu budou použil furt nadávat. Co se týče, co se týče toho, těch lékařů, tak já souhlasím s tím, že chřipka, epidemie chřipky je daleko, Řekl bych smrtelnější, protože to slovo smrtnost mi se nelíbí, to není česky, tak je daleko smrtelnější a umírá na ní daleko víc lidí než na celý COVID. to může být, a to zna, co zase říkám, abych byl, abych byl v podstatě objektivní, nebo snažím se být objektivní, že ten COVID může uspíšit úmrtí starých, nemocných, starých a nemocných lidí. Může ale nemusí. Nikdo žádnou studii takovou neudělal. Já jsem nikde nečetl, že těch 6 přes 600 zemřelých, kdyby nedostalo covid, že by tady ještě bylo. Nikde jsem to nečetl. A navíc víme, že se snaží veškeré jiné úmrtí snaží naroubovat na ten covid, aby dál zvyšovali ten strach a hysterii. A co se týče, že ta akce byla skvělá, já jsem, to, já jsem to neviděl, abych se vám přiznal. A co se týče pana Primuli, tak já jsem tvrdil, že, a tvrdím, že ministr zdravotnictví Vojtěch nebyl vzdělán v tomto oboru a nemohl tomu pořádně tedy rozumět. Na druhou stranu, já mám vždycky strach z vojáků protože vojáci jsou zvyklí, když jsou to vysočí důstojníci, že se o jejich rozkazu nepochybuje, ale splní se. A proto mám strach z primuly a proto musel odejít asi Vojtěch a proto tam musel být nadspanej primula, aby nám tady pořádně zatnul tipec. A já se obávám, že se, bude, že se díky Primulovi můžeme dočkat i toho dalšího domácího vězení. A hrozím se toho, aby to neudělali tak, jako v Izraeli, o tom jsem hovořil eh, před chvílí. Víte, já vyznávám naprostou svobodu. Proč tady máme trestat lidi desetitisícovou pokutou, když nemají roušku? Proč tady zaklekávají na ty lidi, kteří odmítají nosit roušku a v podstatě je zavírají? Jestliže někdo nechce nosit roušku, nechtí, nechod, nenosí. Ale pak by neměl Kdyby byl nakažený, no, tak by to roznesl strašně moc. O, to je těžký. Ale každopádně jsem zásadně proti tomu, aby se nosili povinně roušky, roušky. Venku a jsem proti tomu, aby nás zavřeli do domácího vězení. A jsem proti tomu, aby zakazovali shromažďování se lidí. Tak Pepo, dobrý večer. Přesně tak, dobrý večer, vážený pane kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Já chci jenom právě taky se přidat k těm rouškám a říct, že zaplať pámbu, že bydlím na vesnici, jo, protože já tu roušku mám maximálně pět minut za den a to je dvě minuty, když jdu do práce a dejme tomu tři minuty v krámě. Jo, jinak prostě tu roušku nemám, v práci mám, jak jsem říkal, takový tu masku, že mi tam fouká takový hadicí vzduch, mám to takový štít celou, jako, jako helmu, něco jak mají lakírnici. takže to, to, mám v práci, jinak ty rozestupy dva metry a ta rouška víme, že nikomu nepomůže. A je to všecko jenom na odpovědnosti každého z nás, pokud, pokud, prostě člověk dodržuje nějaký běžný normálně mytí rukou atd. a tak dále. Nejde tomu, jak, jak se říká napřed, jo, tak si myslím, že to je pře přesně na té úrovni ty chřipky, a tomu se člověk nevyhne. Buď to domů donese dítě nebo tomu, že tamhle se někde vdechnout, to nikdo neví. A prostě člověk se tomu nevyhne. Takže takovýhle ty opatření jsou prostě podle mě úplně zbytečný. A ještě se chci zeptat, pane kapale když teda ty děti jsou povinni nosit roušky v těch školách... No to je příšerný. Tak, tak kde, jsou, kde jsou teda ty roušky od pana Hamáčka, ty letadla, těch roušek? Protože podle mě, když tak na to museli být dávno už připravený a teda v každé škole by měli všichni žáci dostávat prostě roušku na ten den nebo dejme tomu dvě roušky denně na, na ten den. Jo, protože by se správně měla teda po tři hodinách, minimálně měnit, protože je mokrá po tři hodinách. Hmm. A ona je dřív, jo, když je teplejší. No. Když je teplejší, tak ještě dřív. Jo. A Takže by mě zajímalo, kde jsou teda ty roušky od toho panamáčka, že tady koupu takových letadel přiletělo. Ještě dělali most v té hmm. době, že jo. Taky nevím. Pak, no i, i ty velikonoce, jak nám zakazovali hned z jara, hmm. že jo. Hmm. Všechno takovýhle to omezování, jak jsme se tam o tom bavili, všechno to má svůj účel, všechno to je záměrný je a to nesmíme záměrný. se dát. a nesmíme se dát a musíme prostě proti tomu bojovat. A říkám lidi, nebojte se, protože je to tak, když to přijde, tak to přijde, to nikdo z nás neovlivní a nějaká rouška nás nezachrání, takže použijeme zdravý rozum a chovejme se tak. Děkuju. Máte pravdu, pane Pepo, nejhorší to je pro ty děti, které budou chtít nutit, aby byly celou vyučovací dobu v těch rouškách. To je opravdu pro ty děti, protože si se uvědomit jednu věc. Člověk, který je delší dobu v těch rouškách, a teďka to platí i to tom, co říkala paní Zuzana o těch prodavačkách, těch na těch kasách, tak oni v podstatě dejchají velmi málo okysličený vzduch, jo? protože já, když mám na sobě tu roušku, tak za chvilku nemůžu pořádně dejchat, protože mi chybí kyslík. Jo? A roušku, abych si udělal ze záclony, tak to by se mi lepší dejchalo, ale potom bych ji nemusel mít vůbec. Takže pro ty děti z těch školách to je opravdu nejhorší, co může být, protože... Mně přišel kluk, mně přišel kluk právě takhle ze školy a úplně osypanou pusu od no, no. rty, taková ta kůžička popraskaná, jak to měl zapařený no, a, no. a tohle. A e, prostě tak jsem ho nechal dva dny doma, aby se zase ta, aby se mohl nadejchat čerstvého vzduchu. No. A, ale zase to je chyba, jako jo, prostě, že já chci, aby moje děti chodili do školy, ale mě to pak přijde i takovýhle, ty, jo, že to je všechno záměrný, aby ty lidi prostě přicházeli do práci a, ty děti prostě taky, aby nechodili do škol a všechno zavřít a je to fakt síla. Víte, co je na tom, pane Pepo, nejhorší? Že na jedné straně máte Spoustu názorů renomovaných lékařů, kteří tvrdí, že to je všechno humbuk, že to je všechno politika, a na druhou stranu zase jiní renomovaní lékoři říkají, jak je to hrozný a, a jak je to smrtelný a tak dále. To, co jste řekl, že máme mít zdravý rozum, tak já si myslím, že ten zdravý rozum by tady měl nastat. A to znamená, neměl by nám nikdo nařizovat, že musíme chodit v rouškách po ulicích, nikdo by nám neměl zakazovat se navštěvovat mezi sebou v barákách a tady ty tady domácí vězení, to je něco, něco, s čím souhlasit nemůžu. A nejhorší na tom všem je, že ten strach se bude teď víc a víc rozšiřovat a ten nátlak na psychiku těch lidí se bude zhoršovat, tak, aby ty lidi měli strach. Já jsem, znovu říkám, viděl, já jsem v sobotu, v pátek, v pátek jsem si jel něco zařídit nakladno, a teď si představte, že tam šli po ulici dvě staré paní, po ulici a na ty puse měli roušky. No já jsem to naprosto nechápal a to je ten strach. Oni byli staré, a oni se o svůj život báli. informované. A je to, o to, je to tady tak, jde. Jenom ani ne, ani ne ale o to, že u nich je vyvolán ten strach. Strach, jo. přesně tak. Přesně tak. Jo, a je to, a to je, je to... ten účel, který to vůbec tohle všechno dělá. Jo, hmm. Proto to dělají, tenhle strach. Proto to dělají. Uh, mě by strašně zajímalo... Mně říkal, mě říkal jen... děda, já si to vždycky pamatuju, co mi říkal dědeček, kdo se bojí, nesmí do lesa. Hmm. Jo, a tím, že, že bydlím u lesa a, a les mám rád, tak se nebojím. Prostě, jak říkám, když to člověka má někde potkat, tak ho to potká. S tím prostě stejně nelze pomalu mít. A to by musel být opravdu teda zavřený, a chodit s potápěckýma brýlema nakupovat a ještě být v nějakým protichemickém skafandru. Ano, jo, aby, ano, si, aby si koupil vůbec nějaký rohlík. A druhá, jo, věc, a, a druhá věc, ten virus už tady bude pořád, on nezmizí. Ten tady bude pořád. Ale zase paní doktorka Peková tvrdí, že to mutuje a že on oslabuje. Že jo? Takže ano. Jde, jde jenom o to, když už dneska je plno příznaků, že lidi jsou pozitivní a nemají vlastně vůbec žádný příznaky. Tak jo? To, Takže to je druhá věc, že ten virus to je zase, no, během času zmutuje natolik, že opravdu bude mít ten průběh, ten ta nákaz za tím covidem no. jako chřipka. Jo, to takto, ale z, bude tady pořád. Jenomže, kdo nám může zaručit, že oni nás takhle nebudou strašit a nebudou omezovat? Víte, co říkal Primula ze začátku, že na dva roky zavře hranice, že nás za dva roky tady ano, nás přiková Proto taky musel odejít z toho nouzového zvedení, nouzového, toho krizového štábu. Jo, a teď je ministrem, a já s ním mám strach, abych se vám přiznal, protože on je schopný všeho. To je to hlavně obrovský set zájmů. To taky. Když si teď založil veškerý tyhle firmičky a dcera a tak dále, ale ten člověk má ještě větší propojení, jsem slyšel, až nikam, jakoby, že s Billem Gatesem, že snad až takový. To nikde. jsem nečet nikde. Jo, to že... jsem nikde nečet. Ale že má dvě firmy... To vím a že má třeba taky obchodování se zdravotnickým jako nápoj se zdravotnickým materiálem. To jsem taky četl. Takže, Pepo, díky já, za zavolání. pohledu, já, já, dobře, já taky. A já jenom po, takhle z mýho pohledu, lajka, když se podívám jako obyčejný člověk na pana primulu, tak e, v něm vidím nedobrého člověka. Nedobrého. Jo, Když já se zni... na podívám, něco mi tam nesedí. Já z něj mám taky strach. Tak jo, díky, moc mějte tak se. Taky na, shledanou. na shledanou. Tak teď je mu další SMS, protože jich je tady zase strašně moc. <těch> tak já to musím otevřít celé. Dobrý večer, pane kapale, jsem rád, že jste k Boleslavovi zakradateli i kroužkám, s z ohledu plnosti řekl to, co jste řekl. K tomu druhému, nenechme se na tom rozeštvávat. Někdy u toho rádia taky z některých postojů skáču jako postřelený indián, ale toto je opravdu jediné necenzurované rádio. Díky a zdravím všechny, Petr S. z dětkasu. Pane Petře, já se, my se snažíme ve svobodném rádiu všichni říkat pravdu a pokud hovoříme o sobě, tak to, co v podstatě cítíme a co se týče tohohle toho, co teď prožíváme, tak já nemám rád ty hysterie, které se kolem toho dělají. Věřím, že je to uměle vyděla, udělávané, jako vyprovokované, ale na druhou stranu, tady se jedná zase o lidskou ohleduplnost protože jestliže jsou teď častěji a častěji infikovaní tím covidem lidé, kteří nemají vůbec žádné příznaky, tak podle paní doktorky Pekové, ale i dalších, to roznášejí a ty roušky tomu aspoň, aspoň trochu, i kdyby za 30%, tak aspoň trochu tomu zabraňují. Je to jenom o ohleduplnosti člověka k člověku. Tak jsem to myslel. Na druhou stranu naprosto odmítám tu hysterii s tím, že by se nesmělo chodit bez roušky na veřejnosti, že se budou omezovat fotbalové zápasy, Vždyť jsou venku ty lidi tam. Takže takhle asi to je říkám to, co si myslím. No. Tak jdeme dál. Pane Kapale, na zákony lidské společnosti je ještě svědomí. Zákon se nemusí dodržovat, pokud je v rozporu s lidskostí. To byste musel dnes třeba dodržovat norimerské zákony, Jakub. Pane Jakube, trošičku jste to popletl. Zákony se musí dodržovat, které nebyly zrušeny. Veškeré norimerské zákony, veškerá nařízení třetí říše byla. Rozsudkem Norimberského soudu zrušena. Bylo tam konkrétně řečeno, že veškeré výnosy, zákony, předpisy a vše, co platilo za třetí říše, je anulováno, že to má nulovou hodnotu. Takže Norimberské zákony bych nemusel dodržovat, protože ty jsou dalším rozhodnutím toho v té době nejvyššího soudu zrušený. Tak a e, co se týče, že se nemusí dodržovat e, zákony v rámci v rozporu s lidskostí, já vám řeknu příklad zase. Co byste říkal na to, kdyby se si pěstoval na zahradě jahody a vezby vám tam člověk, nějaký bezdomovec nebo migrant, to už je jedno, a v rámci lidskosti, protože má hlad a chuť na ty vaše jahody, by vám je sklidil snět. Vy byste se o ně celý rok staral, zalejval, já nevím, co ještě, a on by vám je sněd. V rámci toho, co říkáte, té lidskosti, vy byste měl říct, hele, mám tady ještě, já nevím, jabka, tak se ještě vem jabka, jo? Nebo, nebo další zeleninu nějakou. Není tomu tak. Protože jestliže lidskost je řízená zákony, tak nemohou zákony, které potlačují určité jevy, negativní jevy lidí, to znamená lidskosti, protože si bychom se musel museli bavit, co to je lidskost, lidskost je přirozená touha lidí. Tak jestliže to je v rozporu, tak se nedá nic dělat. Protože vemte si, tady se teďka hodně hovoří o tom, že se popírají lidská práva. Já začínám mít vůči tomuto termínu, lidskosti a lidských právech se začíná mít alergii. Já totiž tvrdím, že je důležitější než lidská práva, která jsou sprofanovaná, tak by tady měly platit občanská práva. Protože v rámci lidskosti byste musel třeba dovolit pedofilovi, aby vám znásilnil malé, malou holčičku. Protože on to považuje za lidské, protože on za to nemůže. Což se ostatně dneska taky v některých těch eh, kruzích prosazuje že pedofilie je stejná jako třeba homosexualita. A přitom je to, je to, je to, je to lidské, protože on, on, takový se narodil, on takový je. Ale je to lidské pro společnost. Je to lidské pro ostatní, kteří tímto netrpí. Takže s tím bych byl s těmi lidskostí a s těmi zákony, které jsou proti lidskosti, že se nemusí dodržovat, bych byl, bych byl pane Jakubové, velice opatrný, opatrný. Protože víte, co říkali anarchisti? Přesně toto. Zákony zamezují rozvoj lidské osobnosti. Všechny zákony omezují člověka. Zrušme všechny zákony, zrušme všechny vlády, zrušme všechny předpisy, ať každý žije podle svého nejlepšího svědomí, vědomí a potřeb. Umíte si představit, jak by ten svět vypadal? Já ne. Tak, zavím, pane kapele, denně poslouchám hrobovné rádio, hlavně vás, o čem hovoříte i o svatém Vásovi, i ne. Jsem s vámi, SPD, Pepa Blansko. Ještě jednou, pane kapel, co slovo to perla. Děkuju. Tak, co se týče toho svatého Vásova, tak já se tímhle netajím, já tohle zastávám už hrozně dlouho, právě proto, že jsem o tom hodně a hodně zbíral informaci materiálů Dokonce jsem se bavil o to, této problematice s fantastickým a skvělým spisovatelem literatury fakty panem Miroslavem Ivanovem, který tam před drahnými lety sbíral materiály ke knížce o svatém Václavovi a Boleslavovi, kde v podstatě už tehdy spochybňoval, spochybňoval celý ten příběh tak, jak to vypráví katolická církev. Takže co se týče toho svatého Václava, tak to je moje dlouhodobá záležitost. A ještě jednu věc. Podle vědců a historiků byl Václav a Boleslav, jestliže byli bratři, tak byli nevlastní bratři. Protože když se podrobně zkoumaly všechny zápisy, tak matka Boleslavova, prokazatelná matka Boleslavova Drahomíra, by musela Václava mít ve svých sedmi letech, protože podle pana antropologa Vlčka, Emanuela Vlčka, se Václavova lepka, tak to je lepka zhruba 40 letého muže. 35 až 40 letého muže. Takže a svatý Boleslav Ukrutný v době vraždy svatého Václava tak byl něco přes 20. A když to dávali do posloupnosti, tak by Pani matka Drahomíra, pokud by byla matkou, tak by ho musela povít v sedmi letech. Svatého Váslava teda. Tak, jdeme dál. Pane Kapele, díky za vysvětlení vraždy Svatého Váslava. A ještě bych chtěla slyšet váš názor na válku o Horní Karabach, Jitka z východních Čech. Tam je to velice. Horní Karabach je, řekl bych, amorfní útvar. On je vystrčený. Úplně vystrčený do jiného území, do azerbačánského území a patří Arménii. Když se dělil Sovětský svaz, tak se bral v potaz i národnostní a náboženský ekvivalent, nebo řekl bych etnikum. A na Náhorním Karabachu žila většina, většina křesťanů, stejně jako v Arménii kdežto v Azerbajdžánu jako turkickém národu žili muslimové. A protože chtěli být ti, co rozdělovali sovětský svaz, spravedliví k těm etnikům, tak přičlenili národní Karabach k Arménii právě proto, aby tam nedocházelo ke genocídě křesťanů, podobně jako to udělali Turci s Armény v začátkem 20. století, v období po druhé světové válce nebo před druhou světovou válkou a v průběhu druhé světové války, první světové války, 1912 až 1916. Takže náhorní Karabach je neuralgický bod této oblasti z jednoho prostého důvodu. Protože Azerbajdžánci jsou turkického původu jako etnikum, dokonce za prvé, za druhé jsou to ortodoxní muslimové, tak jejich řeč je velmi podobná turecké řeči, turecké k ním nářečím, a mají z Turky velmi blízké etnické kořeny. Nejsou to Turci, je to turkický národ, ale mají k sobě velice blízko. No a protože Turecko má teďka u moci šílence, který chce obnovit Sulejmanovu osmanskou říši obrovskou, a nebo se, co se týče dobývání, chce vyrovnat sul, Saladínovi, tak sultánu Saladinovi, tak poňouká a dodává Azerbajdžánu nejenom zbraně, ale dneska jsem se třeba dočetl, že tam jsou i vojenské turecké oddíly v Azerbajdžánu, které údajně chrání Azer azerbajdžánský lid proti útokům Arménců. Obě strany se v podstatě obvinují se zahájení útoků a už, to tam, už jsou tam v, té, v tom náhodním Karabachu mrtví, vypálené vesnice, teda rozbombardované, dělostřelba. Já jsem přesvědčen o tom, protože jsem tam nebyl, že za vším tím je Erdogan, Turecko, a tam se mi to vůbec nelíbí. Na druhou stranu Arménie má smlouvu o vojenské pomoci s Ruskou federací. Ona taky je v podstatě hodně ekonomicky napojená na Ruskou federaci, co si budeme povídat. A já jsem přesvědčen o tom, že stejně jako to bylo kdysi v Čečně, takže tam bude muset zasáhnout Vladimír Putin a ruská armáda, aby se tam nastolil pořádek. A vina podle mne je jednoznačně na straně Azerbajdžánu a Turecka a Erdogana. Tak další dotaz jmeme. Pane Kapole, kdyby nedosadili háchu, tak by tam naspali Moravce a myslíte, že by to bylo lepší? Marek od Pardubic. Pane Marku, vysvětlete mi jednu věc, jestli se zajímáte o historii, jestli se zajímáte o historii druhé světové války a o politickou situaci, tak mě vysvětlete, jaký by byl rozdíl mezi Emanuelem Moravcem a, a panem Emilem Háchou. Protože Emanuel Moravec, na rozdíl od pana Emila Háchy, který působil jako vrchní soudce a uznávaný advokát, tak Emanuel Moravec byl zpočátku vlastenec. On zpočátku, a to možná nevíte, protože se o tom nehovoří, ale Emanuel Moravec nabádal a požadoval na Edvardu Benešovi, aby neuznával mnichovskou úmluvu, zradu, aby nechal proběhnout mobilizaci a aby jsme s Němcem válčili. A protože mu, to byl generál, tak protože mu prezident Beneš nevyhověl, tak se otočil ze vsteku a z uražené ješitnosti a řekl, když jsme s nima neváčili, tak s nima budeme spolupracovat. Já jsem přesvědčený o tom, že kdyby byl na místo Emila Háchy Emanuel eh, Moravec, takže by to probíhalo úplně stejně, protože to byly pátá kola uvozu. Teď na ně nikdo nebral, prosím vás, zřetel. Uvědomte si, že tady platili říjské zákony. A říjské zákony v praxi vypadaly tak, že třeba nařídil řízký zastupující protektor nebo je tajemník Karel Hinek, Hermann Frank, Karl Hermann Frank, nařídil Háchovi, že musí udělat toto, to, to, a Hácha to teprve dal do hloutkového parlamentu a ten to musel odsouhlasit. Bylo to přesně totéž, jako je teďka s Evropskou unii. My musíme teď pro, teď v současné době musíme přijímat 70% zákonů, které nám nadiktuje Evropská unie. A za protektorátu to bylo 99% zákonů musela přijímat česká protektorátní vláda podle nařízení německých zastupujících orgánů. A musela se řídit rozhodnutím německého Reichstágu. Podívejte se, co udělal Emil Hácha, když se dozvěděl, že Karl, Karl Hermann Frank, Osobně nařídil zlikvidovat lidice. Neřekl nic. On se zmohl, a to možná ani nevíte, Emil Hácha na jednu jednu jedinou věc odporu. A stejně jenom polovičatě. K jeho narozeninám, já nevím, jestli k 70. nebo ke kolikátým, Dostal od Adolfa Hitlera Emil Hácha nejluxusnější model Mercedesa jako dark narozeninám. Emil Hácha ho nepřijal, nechal ho ve skladě, nejezdil s ním, ale neodvážil se ho Adolfu Hitlerovi vrátit. To je jenom taková perlička. Takže já se nedomnívám, že kdyby tam byl ve funkci protektorátního prezidenta loutky kdokoliv že by se cokoliv změnilo. Nezměnilo by se vůbec nic. Protože tady ty loutky jenom poslouchali. Pravdou je, že se Emil Hacha snažil, snažil vyjednat lepší podmínky pro total einsatz. Pro naše dělníky, kteří byli totálně nasazeni, Jednalo se o ročník 1921, to bylo můj táta. A byly to podmínky strašlivé. A ten si je snažil Hácha u té německé administrativy se je snažil trochu zmírnit. A víte, čeho dosáhl? Že mu vzkázal Hermann Göring, aby nestrkal svý pracky někam, kam, nemu, kam mu to nepřísluší, nebo že by mohl dostat přes prsty, a že aby si nepřál, že by tohle řekli vedoucímu Totovi. To byla ta pracovní agentura. Tot. Takže kdyby tam byl kdokoliv, tak by se nic nezměnilo. Právě proto, aby Němci nemuseli přiznat, že nás stoprocentně okupují, tak vytvořili protektorát Čechy a Morava. Aby to bylo jenom jako zdání, jako zdání legitimity české samozprávy. Byl to výsměch té samozprávy. Tak jdeme dál. Dobrý večer, roušek se nebojte, na jaře nebo v létě přijde očkování. Ha, ha, ha samozřejmě, to myslím ironicky. Oni chtějí očkovat celý svět, kromě těch zemí, odkud přicházejí migranti. Proč na Naschlé Jiří. Pane Jiří, eh, je to tak. Jenom, ale oni nejenom, že to chtějí proočkovat celý, jak říkal Bill Gates, ale oni uvažují některé státy, včetně toho našeho, že očkování bude Zpočátku teda dobrovolné a placené, že si to ještě ty lidi budou platit, že do nich nadspoušili jaký jedy, po kterých nevědí, o, o co se jedná, co a co. Ale pak, že až toho bude dost, takže to bude ze zákona povinné pod ohromnými, ohromnými pokutami. A protože ty pokuty mohou být opakované, tak si neumím představit, kdo z obyčejných lidí by se odmítl nechat očkovat když by za to odmítnutí dostal třeba 50 tisíc pokuty. I kdyby to zaplatil jednou, tak ho požádají za týden, za 14 dní znova, po třetí, po čtvrtý a týdně na to nebudou mít peníze. Já jsem říkal, že bych to nezaplatil a že bych se radši nechal zavřít. No oni by mě zavřeli a tam by mě normálně vovočkovali násilím. Je to terorismus. To očkování je terorismus a Bill Gates se s tím netajil, když prohlásil, že... Že se musí proočkovat celý svět, aby se snížila, a teď poslouchejte, populace o jednu miliardu. Takže oni tím vovočkováním chtějí zavraždit miliardu lidí. Takže dokud to nebude zákonem povinné, a já doufám, že se toho nedožiju, tak se vovočkovat v žádném případě nenechám. Stejně tak, jako se nikdy nenechávám vočkovat proti ničemu. Já tomu zkrátka nevěřím. Ani proti chřipce, ani proti mengity, já nevím, proti čemu se ještě očkuje, všemu možnému. Jediné, co jsem ovočkován, protože jsem musel tehdy za minulý rok, to je, to je tetanus. I když za celý svůj život, dlouhý život, jsem slyšel jenom o dvou případech tetanu. Jeden to bylo před asi 45 lety, a ten člověk zemřel na tetanus, strašlivá smrt. A teď je to asi pět let, šest let zpátky, kdy to dostal mladý kluk nějaký a dostali ho z toho bez následku. Takže očkování, ne, ne, ne. A že neočkujou tam, kde jsou migranti, no protože potřebují, aby se namnožili, aby nás tady vyměnili. To je celkem jasné. Víte, je kalergiho plán, jak vyšitej. Ono je potřeba si tu knížku od toho kalergihu Kalergio sehnat a přečí. Tady nová zpráva Primula navrhne nouzový stav Hamáček abych souhlasil. souhlasí. Luboš, ano, už od příštího zasedání vlády by to mělo platit a příští zasedání vlády by mělo být příští úterý, to znamená od získa za týden. Takže od získa za týden se můžeme těšit na nouzový stav, ale zase se na druhou stranu eh, zase se na druhou stranu eh, obávám, nebo toho, aby nás zase nezavřeli doma. Říká se tomu nehezky anglicky. Já tomu říkám domácí vězení. Jo? A neříkám rád to anglické slovo. Tady jsem dostal k tomu, jak jsme se bavili o Háchovi, mail od eh, paní Evy. Ještě jednou dobrý večer. Jen jsem si vzpomněla, že moje babička říkávala Hácha Hitleru v brácha. Paní Evo, moje babička to říkala taky. Já si to taky pamatuju. Tak a jdeme dál a budeme pomaličku končit. E, tady se to nelíbí, co jsem říkal paní Ivaně. E, říkete si, pane Kapole, co chcete, ale nošení náhubku je výraz rezignace neohleduplnosti. Češi ohleduplní nejsou, pouze se bojí, pokud. Rakousko sice, rouška sice chrání ostatní, ale nositel dýchá CO2, takže se dusí Ivana. Ale to já se s váma nehádám, to já říkám taky. Zeman mne nemile překvapil, když tak rychle jmenoval podplukovníka smrti, tedy myslím Primulu. No, prosím vás, paní Ivano, vy jste zapomněla, že on při prvním nouzovém stavu už ohlásil dopředu, že Primolu vyznamená nejvyšším českým státním vyznamenáním řádem Bílého lva? Já jsem se tehdy divil. A tady píšete, paní Ivano, že Primola už uvažuje o nouzovém stavu. A Babiš už potvrdil, že to bude nutné. Obávám se, že je to příprava na něco horšího. A Primora je členem VHO. Takže by byl členem VHO, není na tom nic špatného, protože VHO je světová zdravotní organizace, která združuje lékaře a odborníky, a pan Primora je epidemiolog, takže to združuje po celém světě. Takže ještě štěstí v teda členství v VHO neznamená, že by byl zločinec. Nicméně, já z něj mám strach právě proto, že to je voják. A vojáci ty o svých rozkazech nepochybují. Ale jinak s vámi naprosto nesouhlasím s tím, že nošení roušek není ohleduplnost, ale strach. Tak strach z pokuty. Já se vás zeptám, paní Ivano. Vy byste si, když byste jela pražským metrem, kde se dávají desetitisícové pokuty, když nemáte roušku a ještě jste zavřená na policejní stanici, teda městský strážník na, na městskou strážnici, tak vy byste si tam troufla jít bez roušky a riskovala desetitisíc pokuty. Já to řeším tím, že metrem raději nejezdím, abych ji tam nemusel mít. Takže ono vyčítat lidem, kteří se bojejí té pokuty, víte, Jestli oni nám zákonem nařídí to nesmyslné očkování, a znova říkám, snad to nepůjde tak rychle, oni tu vakcínu tak mít nebudou, tak se tomu nikdo z nás nevyhneme. Nikdo z nás, protože by nás finančně zničili. Připravili by vás obyt, o všechno, exekutoři. Vždycky ten stát má tuhle tu moc. Když se rozhodnou takovýto lidé, že to budou realizovat, tak to udělají. Vzpomeňte si na, ty, na těch šest milionů židů, kteří museli, museli jet do těch koncentráků. Zpočátku nevěděli, o co se jedná, ale pod později věděli, že jdou na smrt. A když dělali, co všechno mohli, utíkali, všechno možné dělali, tak proti tomu vládnímu molochu nezmohli taky nic. A jestliže oni ten, to očkování nařídí se zákon, zákonem, tak nám dopomáhají Bůh, protože proti tomu lidi nic neudělají. A jak říkala paní doktorka Peková, že kdyby ji nařídili, aby byla očkovaná zákonem, takže raději emigruje do země, kde to nařízení nebude. Jestli taková země někde bude. Vážení přátelé, já se s vámi musím rozloučit, protože už máme po deváté hodině. Díky za vaše maily, za vaše za vaše SMSky i za zavolání. Omlouvám se Pepovi, ale už je hodně hodin. A já teď předám vysílání dalšímu rádia. A zítra, zítra od 19 hodin se docela těším na znovu primátora Kladna, pana Milana Wolfa a kandidáta do Senátu. A jenom vám řeknu jednu, jeden slogan – do senátu má, musí přijít normální chlap a to je Milan Wolf. Takže zítra od 19 hodin. Ode mě to je všechno, přeju vám, dobrou noc.